Nyní se dostáváme k možným problémům, které vás při šití kalhotek mohou potkat. Jako zásadní problém, nebo nejčastější vlastně, s tím se asi setkáte při samotném lemování těch kalhotek. Tady mám 3 kalhotky, všechny jsou šité podle stejného střihu, jsou ve stejné velikosti, ale jak můžete vidět, tak vypadají naprosto odlišně. Tady je varianta taková ideální, takhle by to asi mělo vypadat. Tady máme variantu, kdy je vidět, že se nám to všechno hrozně moc vlní, je to úplně vytahané. A tady jsou 3. kalhotky, které naopak jsou hrozně moc stažené. Takže když se tady takhle podíváme, dáme si ty kalhotky na sebe, tak je vidět, že pouhým tím lemováním vlastně můžeme diametrálně změnit tvar i velikost těch kalhotek. Všechny ty kalhotky jsou lemované takhle tou jednoduchou pruženkou, s tím, že tady jsou vlastně ještě jednou jakoby zahnuté, je ten lem začištěný. Tady jsem to nechala otevřené. Nicméně, tady když se podíváme, tak tady v tom případě ta pruženka byla při tom šití natahována hrozně moc. Takže ty kalhotky se nám celé smrštily. Kromě toho, že se nám smrštily takhle v té šířce, tak oni mají potom tady díky lemování těch nohaviček i tendenci se smrštit jakoby v délce. Takže takovéhle kalhotky, kromě toho, že budou tlačit, tak budou i působit, že jsou prostě malé. Tady u těch kalhotek je druhý problém, kdy při tom lemování tou pruženkou jsem ji vůbec nenatahovala. To znamená, nechala jsem ji úplně tak volně, jak pod ten stroj jela. A jak by si člověk mohl myslet, tak by nám vznikla prostě nějaká rovná varianta. Nicméně je vidět v té šířce, kde ta látka je nejpružnější, jak se nám ta látka celá vytahla. I přesto, že jsem netahala vůbec za nic. Za látku ani za tu pruženku. Tohle to je prostě výsledek toho, jak stroj šije ty pružné látky, pokud se s nimi nějakým způsobem nepracuje. Takže ty kalhotky, kromě toho, že vypadají hodně velké, tak i samozřejmě nesedí, protože prostě odstávají, není to pohodlné. Takže na to pozor. A tady už je varianta tak, jak by to mělo vypadat správně. To znamená, tvar kalhotek se nám nijak jako nezměnil, lémy všechny jsou pružné, takže to je v pořádku. Jak na to lemování? Tam je potřeba si pohrát se svým strojem a hodně to vyzkoušet na nějakých odstřižcích látky, jak ten stroj vám funguje, u jakého lemování. Protože to není věc, kterou já bych vám mohla nějakým způsobem doporučit, jak hodně tahat za gumu nebo netahat. To je prostě věc, kterou si musíte na tom stroji vyzkoušet sami. Další velmi častý problém je tady třeba u těch látek, které jsou hodně tenoučké a mají takovou tu tendenci být jako klouzavé, tak tam je velmi častý problém to, že vlastně, když začneme šít nějaký šev, tady dejme tomu ten boční šev, že bychom šili, tak my když si tu látku nastavíme vlastně pod patku, dáme jehlu dolů a chceme šít, tak ten stroj jak šije, tak nám tu látku jakoby zasekává pod zoubky spodního podavače. Ta látka je tam úplně zaseknuta a nejede. No, nejčastěji se setkávám s tím, že prostě člověk šlápne na patku nebo na šlapku a chce to prostě jako rozjet. Jenže tím, že vy tou jehlou ještě víc šijete vlastně do toho místa, tak tam po malých kouscích dostáváte daleko víc látky. A ten otvor pro tu jehlu v té stehové desce je poměrně malý, takže se vám může stát, že když se takhle jako budete chtít rozjet, tak té látky dostanete pod ten podavač vlastně hrozně moc. Pak vám nepůjde ta látka ani vytáhnout. Takže v momentě, kdy začínáte šít, to znamená, jste tady někde na kraji a už u prvního stehu nebo prvních 2 stehů vidíte, že ta látka se nehýbe, nedělá to, co má a má tendenci jakoby ten okraj sklouzávat dovnitř pod tu stehovou desku. Tak zastavte, zvedněte patku, zvedněte jehlu, celé si to porovnejte a třeba si to i o milimetr posuňte jakoby dozadu. Pokud ani to nepomůže, tak třeba u takových těch materiálů doporučuji začít až někde v půlce. Prostě jednoduše si na sebe položíte ty díly a místo toho, abyste začínali šít od jednoho okraje a šli k druhému, tak začnete třeba v půlce, odšijete si do konce, pak to celé otočíte a vrátíte se vlastně na to místo, kde jste původně začali a šijete na tu druhou stranu. Takže tím vlastně potom můžete zpracovávat i materiály, které jsou poměrně těžko zpracovatelné na tom obyčejném stroji
a dá se to. Další problém, se kterým se můžete setkat, obzvlášť třeba při šití na overlocku, je to, já už jsem to ukazovala v tom posledním videu, kdy tady jsou kalhotky lemované půlenou pružinkou, to znamená, ten šéf, to lemování je poměrně silné. A boční švy tady máme sešité na overlocku. S tím, že jsem je nešila na běžném stroji, ale rovnou jsem šla na overlock. Tady u toho pásku, kde ty švy, nebo respektive kde ty díly jsou v podstatě totožné a ta linie je stejná, je poměrně snadné tam udržet tu patku i ty jehly tak, aby to šití vlastně začínalo v obou těch látkách stejně. To znamená, že tam nedojde k tomu posunu té spodní a vrchní látky. Nicméně tady v místě, kde je to lemování a ještě k tomu se tam ty díly nějakým způsobem stáčí a každý trochu jinak, tak je velmi těžké došít přesně do místa tak, aby nám to lemování té nohavičky na sebe navazovalo. Takže tady je vidět vlastně v tom boku, že máme zadní díl, přední díl a tady máme takový veliký skok. A to je právě tím, že vlastně ten overlock nám posouval jednu látku rychleji než tu druhou. Takže na to pomáhá šít ty věci na klasickém stroji a pak až teprve jít na overlock. Není to úplně standardní, protože overlock je k tomu, aby nám pružné látky sešil a zároveň jakoby obnítkoval nebo nějakým způsobem začistil. Nicméně u těch švů, kde opravdu je tam hodně moc vrstev, kde je to tlusté, tak ty stroje si s tím většinou neporadí. Takže je potřeba si vzít na pomoc ten normální stroj a odšít si to nejprve na něm.